Se starostou města Miroslavem Krčilem jsme hovořili nejen o opravě komunikací. Nyní je polovina června, před 2 měsíci jsme hovořili o opravách komunikací v Hlinsku. Co se od té doby podařilo udělat? No, my jsme několik těch větších oprav naplánovali právě na první polovinu roku, tak abychom nezatěžovali obyvatele a ti, kteří k nám přijedou o prázdninách a na podzim. Povedlo se opravit ulici Křivou, povedlo se nám celoplošně opravit ulici Jungmanova, zároveň ulici Tausigova, tam ještě chodníky a také některé zpevněné plochy. Zároveň také část ulice Prošvicová, to je kolem Penny, tam to bylo hodně rozbité, a také křižovatku ulice ČSA a Adámkova, což je ulice, nebo což je křižovatka u Lidlu. Takže těch ulic bylo několik a z čeho mám taky velkou radost a myslím si, že se to povedlo, tak je lokalita ulice Vinohradská, ale tam to bylo součástí celkové opravy a vybudování nové kanalizace. Jak je to nyní v Hlinsku s parkovným, jak se platí? My jsme zavedli nebo zavádíme teď nový způsob placení parkovného, a to nejenom tedy klasicky mincemi, ale můžeme zaplatit i přes webové rozhraní. Je to způsob, který už funguje v několika dalších městech a osvědčil se, čili jsme se rozhodli, aby ten komfort pro řidiče, kteří potřebují zaparkovat, tak byl vyšší i z tohle toho pohledu. Samozřejmě ale neznamená to, že bychom nějakým způsobem rezignovali na to, když budeme pořizovat v případě budoucnosti nové parkovací automaty postupně, tak ty už by samozřejmě měly poskytovat i ty další možnosti placení přímo zabudované v těch automatech. Ale teď zatím je to přes webové rozhraní a myslím si, že to je zase krok tím správným směrem. A teď se udělalo hodně práce, co dalšího se připravuje v oblasti komunikací? Tak my hlavně, a co já bych si velmi přál, aby se nám podařilo, a věřím, že se to podaří a chystáme to v tuto chvíli, tak je už několikrát avizovaná rekonstrukce parkoviště v ulici Klicperova, to je to parkoviště nedaleko Betléma v centru města, je velmi rozbité, ta plocha je v neutěšeném stavu. Musím říct, že osobně tohle to považuji teď za jednu z priorit, nebo vůbec za prioritu, abychom to dali do pořádku, protože je to přece jenom také vizitka města a to parkoviště prostě už potřebuje opravit.